Měla jsem podotknout ze zpravodajství profesionální skialpinistky, ano, vítejte zde po druhé, že tady pod těma mrakama, přímo někde takhle tady, se nachází obrovské jezero, Lake Te Kapo, a hned za ním Lake Pukaki, plete se mi to s tím ptákem Pukeko, ale řekl jsem to správně. Nyní ustoupil mrak na druhé straně a můžete vidět parkoviště, kde stojí naše krásná Estima, z který se strašně kouřilo. Lidi se nám snažili pomoct a vůbec nechápou, jako, co je cool auto, že to jako se vždycky z něj takhle kouří, že jo. A co je? No a tamhle jsou trapní lidi, kteří jezdí na vleku a nemůžou vidět tenhle výhled, co tady vidíme my. To je vše. Na shledanou.